Bílí Tygři se na pátý zápas čtvrtfinálové série z Plzní vrátili zpět do Home Credit Areny, aby se tu za stavu 3-1 na zápasy pokusili proměnit hned první matchball na postup do semifinále. Většina gólů této série padá v přesilovkách a nebylo tomu jinak ani tentokrát. Už v páté minutě využil první početní výhodu hostující Lev a otevřel skóre. Domácí se ale nenechali zaskočit. O dvě minuty později potrestal vyloučení na druhé straně Jakub Valský a bylo vyrovnáno. V deváté minutě hráli Tygři dokonce dvojnásobnou přesilovku a po úspěšném zásahu Michala Bulíře dokonali obrat 2-1. V 16. minutě navíc předvedli ukázkový break Lukáš Krenčelok s Milanem Bartovičem a druhý jmenovaný zvýšil na rozdíl dvou gólů. Jenže ve druhé třetině přišla studená sprcha. Herní výpadek Tygrů hosté tvrdě potrestali. Ve druhém dějství nasázeli domácím 4 góly. Čistý hat-trick si připsal Indrák a další trefu přidal Stach. Svěřenci Filipa Pešána se zkoušeli ve třetí třetině vrátit do zápasu, ale hosté si cennou výhru pohlídali. Tygři sice přestříleli Plzeň 46-16, ale prohře 3-5 nezabránili. Série se za stavu 3-2 na zápasy přesouvá opět na západ Čech.